V ten den přijel osudný prdič douší Jiří Zapletal. Uch! Uch! Sakra, Bebelka. Co se tady děje, že se tady stalo, no prdele, řekni mi to. No vůbec nevím, co se tady stalo, ale vypadá to, že se tady něco stalo. Něco se to stalo? Vůbec nevím, co se to stalo, možná se tady něco stalo. Víš? Já to si ze mě. Králičí hovna. Vypadni! Utrhnu ti prdy! Zalež do nohu, dělej, dělej! Kluky, kde mám kluky?